Pivo se vesele čepuje a počet osob evidovaných v protialkoholních poradnách stále vzrůstá. Přitom, kdybyste se jich zeptali, každý z nich je přesvědčen, že z něj se nikdy alkoholik stát nemůže. Myslíte si, že byste se mohl stát alkoholikem? No, alkoholikem ne. Ovšem, to pivečko si rád vypiju po pracovní době, rozumíte? A co vy si myslíte jako žena? Mohlo by se vám stát, že byste byla alkoholik? No, když jsem se jim nestala, teď už snad ne. Normálně tak člověk vypije ty dvě piva, taky někdy i tři, no, jak máme náladu, ale to nespadá, aby se člověk stal alkoholikem. A máte ráda, když náladičku takovou příjemnou? No, to zase jo. A nebojíte se, že by z vás byl alkoholik? To vyloučená věc. Opravdu vyloučená věc. Domnívám se, že míra mého rozumu mi dává tolik možností, že vím, že toho nejsem schopen. A vím, kdy toho mám nechat. No to ne, protože mám ještě matku starou, tak to jako musím dělat doma to. No já myslím, že ne, protože nakonec mám rodinu a tak dále, takže ono aj finančně už by to nešlo, jo. A kolik si těch píveček dáte denně? No tak 5-6. No tak 3-4. 14-15. Já tolik nepiju zase, víte. 25 není tolik přece. Myslíte si, že těch 20 je taková norma denní, jo? Tak, no. No tak 2-3. A myslíte si, že by se vám mohlo stát, že byste se stal alkoholik? No to těžko. To se mi stát nemůže, když už jsem se to v dětství nenaučil. Alkoholikem se člověk stává po několika málo dnech. Jakmile si zvykne na jedno pivo, tak ho už musí mít a to já nejsem. Protože stejně to nemá žádný význam chodit na to protialkoholní léčení. A proč si myslíte, že to nemá význam? Z jednoho principu. Tam bude chodit ty 2 měsíce nebo tak a bude z něho ještě horší možná alkoholik. V té anketě zaznělo mnohokrát o sebevědomé, mně se to nemůže stát. Od svých pacientů jsem to slýchal také. Ovšem oni nakonec se alkoholiky stali a mají-li se z toho dostat, tak musí splnit několik předpokladů. Prvé je vůbec přiznat si, že jsem alkoholikem. Prostě jsem jiný. A to druhé, tu praxi. Alkoholik se dostane ze své choroby, ze své závislosti jenom naprostou a trvalou abstinencí. Tím neberu alkoholikovi vůli. On ji má. On dokáže tu abstinenci. Ovšem, jakmile požije první dávky alkoholických nápojů, jako by se mu ta vůle dočista rozpustila. Ale teď už, vážení diváci, abyste nemysleli, že z vás všech chci dělat abstinenty, chraň Bůh. Ale prosím pěkně, dobrou informaci. Život je dlouhý a pití je mnoho. V tom pijáckém maratonu je mnoho takových výstražných znamení. A já bych rád, aby nedošlo u vás k zbytečným nehodám. Prosím pěkně, teď chvilku počkáme, vemte si tušku a papír, já položím 9 otázek a vy si odpovídejte na tu otázku buď ano, nebo ne, křížek nebo mínus. Chvíli čekám. Začínáme. Otázka číslo 1. Měl jste pro pití výčitky svědomí? Ano nebo ne? 2. Přivedlo vás pití do finančních nesmází? Ano nebo ne? 3. otázka. Spravujete si chuť po nočním flámu raním douškem? Ano nebo ne? Zavádí vás alkohol do horší společnosti? Ano nebo ne? 5. Míváte kvůli alkoholu neschody ve své rodině? Ano nebo ne? 6. Toužíte po alkoholu, po svém doušku v pravidelnou dobu? Ano nebo ne? 7. Dráždí vás poznámky vašich známých a členů rodiny o pití? Ano nebo ne? 8. Pijete, abyste unikl trampotám? A 9. Dostal jste se někdy na záchytnou stanici? 9 otázek. Máte své křížky. Sečtěte je. Jestliže máte alespoň 3 křížky, prosím pěkně, přibrzděte. Ještě je čas.